Dámy a pánové, přeji vám dobrý den, či dobrou noc. Dneska jsem tu opět já, Luxor. Tentokrát to bude takové netradiční video. A sice, vzpomínáte, jak jsem říkal, že tenhle ten mikrák, na který teďka mluvím, tady ten, takže teda, že už prostě melez posledního. No je to pravda, ale hádejte, co se přihodilo. Pořídil jsem si konečně nový mikrák, Trust Stars mikrofon, tak snad bude kvalitní, prej ho mají Stragdery, takže jako to jsem potom teda neváhal a šel jsem si ho, našetřil jsem si na něj a snad bude luxusní, teda snad mě nesklame. Jinak tohleto teda natáčím z webky Nanoťasu. Budou tady teda vidět jenom moje ruce a já. No a natáčím to teda z webky Nanoťasu, takže prvně si to teda ukážeme. Takhle to teda vypadá. Můžete se prohlídnout zblízka. A to asi nebude moc vidět, ale Trust Stars mikrofon. Trust, jo, nevím jak se to čte. Trust. Tady nějaký návody nebo co. No nebudeme váhat, rozbalíme si to. Tak se do toho nějak snad dostaneme. Takže tady těma nůžkama. Tady takhle snad rozstřihnu. Budu to stříhat nad tím, abyste viděli. Jinak tohle je můj první unboxing v životě, nikdy jsem nic podobného nedělal. Nevím jak to vyjde teda. Snad se do toho, no tak, nějak dostanu. Hele, počkej. Jasně. Ne. Jo, jasně, je to tak, jak jsem si myslel. Teď takhle nastřihnu. Doufám, že teďka nestříhám ten papír v tom. To si pak přečtu. Sakra. Počkat. No dobrý, jsem si myslel, že tam jsem vidět. Takže to tady takhle nastříhneme. Tak. Tak. A pojď ven, kamaráde. Teď dám obal. Něco mi tady z toho vypadlo. Co to je? Nevím. A teď už ten samotný mikrofon vyndáme. Jau, teď jsem se říznul trošku. No to musím ještě nastřihnout. Jsem ale levej. Mi to vypadne, vole, spadne na zem určitě. No. Takhle zastřihnu za kamerou. Tak. Takhle teda vypadá samotný mikrofon. Takže půjdeme vyndat. Tak. Teď něco ještě, nějaký návudek. Tak, takhle vypadá mikrofonek. No jo, ten je hezký. Tady dlouhý kablík, já ho potřebovat tak dlouhý nebudu, protože já to budu mít hned do času. Tak jo, dá se to i vyndat. Tlačítko, on, off, zajímavý. Tak, rozevřu takhle nožičky opatrně. No trošku to klouže, to vadit snad nebude. Dám si to takhle třeba, aha, si to nedám, asi takhle, počkej. No takhle vypadá mikrofonek. Tak já doufám, že jste spokojený, asi ne tolik jako já. Vypadá fakt krásně, za 380 v Datartu. Mohl jsem ho mít za 300 na Auze, ale jsem ho chtěl mít prostě dneska, tak prostě ho budu mít dneska, no. Abych nemusel čekat den, dva.
že tady v Praze to dováží rychle celkem, prej. No tak jo, takže já to tady teďka utnu a natočím s tím nějaký záznam a uvidíme, jaká bude kvalitka, takže ahoj, za chvíli se uvidíme, střih. Tak jo, takže teďka mluvím na ten nový mikrák. Nevím, jestli to teďka bude fachat. Každopádně mělo by to fachat. A uvidíme, snad to teda předčí moje očekávání. Snad teda aspoň to splní to, že nebude slyšet ten hluk od kompu. Jestli teďka něco slyšíte? Doufám, že ne. Doufám, že teďka není nic slyšet. No každopádně možná tam bude trošku šumít, protože já totiž nevím, jak se to nastavuje to. S tím šumem, eliminace šumu nebo co. Takže to mi když tak poraďte, pokud tam bude šum a uvidíme, no takže doufám, že zvuk se výrazně zlepší, že bude lepší kvalitka, že to nebude šumět, že prostě tam nebudou už žádný zvuky na pozadí jako hučení kompu, šumění, nějaký extra, prostě šumění, prostě že to bude snad čistý zvuk, krásný, protože jako dal jsem za to skoro 400. Takže doufám, že to bude stát za to, no. Jako vypadá to pěkně ten mikrák. Ahoj kamarád. Tak uvidíme, no. Sám nevím, jak to bude znít. Každopádně já se tu s vámi loučím a nazdar.